Vítám vás u vaření s Jančou. Vzhledem k tomu, že rodina už dlouho neměla játrovou omáčku s rýží, tak jim tu játrovou omáčku s rýží udělám. Mám tady kilo vepřových jater nakrájených na kostičky. Rýži, 10 deka slaniny, kterou si nakrájím na kostičky, jednu větší cibuli a dvě menší cibulky, které si taky nakrájím na kostičky a dám smažit na tu slaninu. A tady mám 6 stroužků česneku, to je jedna taková menší hlavička, 3 kuličky nového koření, 3 rýži, tu si dám vařit do osolené vody a tady mám 2 kosky bujonu do té omáčky, no a do těch jater si dám koření, 1 vrchovatou lžičku červené papriky sladké, 1 zarovnanou lžičku kmínu, 1 zarovnanou lžičku pepře, 1 majoránku, tu si nechám až na konec. Takže tady to bude až na konec. Takže cibulku tu si nakrájím, osmažím a česnek ten si protlačím nebo nastrouhat, to je jedno, nebo nakrájet. Já si ho protlačím přes ten strojek a tady mám ty 3 kuličky nového koření, takže to si sem taky přidám k těm jatýrkám. Takhle. No a udělám si ten základ a dám si játra dusit. A to je pro začátek všechno. Až si to nakrájím, tak se zase sejdeme. Cibuli se slaninou mám už osmažený. Obě dvě věci, takže tu slaninu a cibuli. Vykopím si tam ty játra s tím kořením. Promíchám si to. Přiklopím a 4 hodiny za občasného jenom promíchání nechám játra, aby se mi hezky zatáhly. Už mám ty játra takhle hezky zatáhlý už. Tak si to zaleju vodou, horkou vodou. A 3/4 hodiny nechám játra dusit v té vodě, aby se to hezky podusilo. Tak 3/4 hodinky, víc ne. Zhruba tak po 20 minutách vaření si vyndám ty kuličky nového koření. Odstraním si je, abych je tam neměla. Musím je v tom najít samozřejmě, protože
Nerada to dávám do toho plátínka. Ráda, když se mi koření vaří i s tím pokrmem, který si připravuju. Ale ten, kdo je zvyklý si to koření dávat do sítka nebo do plátínka, tak je jasný, že si to tam dá, že jo. Tak. Takže po těch 20 minutách si tam přidám ten česnek, který jsem si prorysovala. Dám si tam ty dvě kosky toho bujonu. Mezitím se mi vaří ta rýže, takže tu budu mít hotovou taky za chvíli. Přileju si tam vodu. A tady mám tu třetí kuličku, takže to si taky vyndám. A 10 minut to nechám ještě provařit s tím česnekem a s tím bujonem, s těma dvěma koskama. Zhruba po 10 minutách, co se mi bujon s tím česnekem provařil, ještě jsem si tam dolila vodu, abych měla dost té omáčky. Solit už nebudu, protože mi to dochutili a osolili ty dvě kosky toho bujonu. Tak si to zahustím polohrubou moukou a vodou. Ještě trošku si to zahustím, protože my máme omáčky radši trošku hustší, takže to je na každém z vás, jakou hustotu zvolí. Takže já se tam ještě trošku přileju. Mám tady tu majoránku, takže si na dlaň nasypu trošku, jenom trošičku, ne moc, ty majoránky. Jenom na dochucení ty omáčky. Takže pro mě je to ještě stále málo hustý, takže ještě si tam trošku doleju. Tak. A teď by to mělo být to, co my máme rádi. Tak. Ještě to pro jistotu ochutnám, jestli to mám opravdu dost slaný a dost hustý. Slaný je to dost, pochucený taky, takže játrovou omáčku nechám ještě provařit tak 2 minuty a mám hotovo. Tady mám připravený jeden oběd. Játrová omáčka s rýží. Omáčku jsem si posypala ještě zelenou cibulkou. Trošku jsem si to nazdobila, mám ráda prostě tu kombinaci té cibulky a omáčky, takže já jsem si to takhle hezky posypala tou zelenou cibulkou ještě. A za vepřové játra, za kilo těch vepřových jater jsem dala 79 korun. Počítala jsem ty 3 cibule 4 koruny. Česnek, ta hlavička byla menší, takže 7 korun, těch 6 roušků dohromady.
10 korun, 10 deka slaniny a počítala jsem 8 korun ty dva bujony a ještě k tomu 4 sáčky rýže, to je 16 korun. Takže vepřové játra s rýží mě vyšly na 124 korun a já, jelikož neumím vařit v malém, takže omáčka bude určitě na 2 dny. Takže já se s vámi loučím. Bylo to i rychlý, protože za 3/4 hodiny vlastně ty játra i tu rýži a tady to všechno jsem měla vařený. Takže já se s váma tímto loučím a přeji vám, abyste se měli hezky a měli jste se hlavně moc, moc dobře. Tak ahoj.